lidi, já si to už uvedenka a dneska tady už uvedenku z Pet Simulatoru s Martinem. Ahoj. Já to mám zase buglí, jak když klikám, tak to zase nevidím, já nevím čím to je prostě. Klikám teď? Já klikám, ale já prostě to u sebe nevidím. Jo, takže já to právě že taky u sebe nevidím, ale tebe vidím, jak klikáš. WTF? A ještě prostě v minulém díle to bylo v pohodě. No nicméně lidi, vidíte u dalšího videjka z Pet Simulatoru. Minule jsme si tady otevřeli, že jo, tady tu zónu, kterou už konečně můžeme tady lootovat, ježiš, má těch emeraldů tady. A těch čestek. Jo. Lepší je to podle mě nejdřív takhle oběhnout ty emeraldy sebrat to, než to bude mít Martin dřív. No, nicméně. Cože? Pokud lidi se vám bude tohoto videjko líbit, nezapomeňte hodit like. Jak to znáte, když tady bude 1000 likeů, bude to vážně paráda a natočíme další, samozřejmě další jiný simulátor. Až potom nějaký zase najdem, že jo. Ale dneska teda se podíváme do dalších zón, protože už jen tím, jak jsou tady oběhnuli, tak už máme 40 tisíc. Jdeme otevřít novou zónu, Martě? Jako klidně můžeme, teoreticky. Já mám 40 tisíc, takže já můžu, takže já to otevřu. Dobrý, easy. To bylo rychlý. No. Nicméně, mohli bychom si samozřejmě za chvíličku zase jít vzít nějaký nový pety, protože teďko jsme fakt jako nabrali hodně peněz. Teď jsou myslím, že peti za 15 států, takže to není ještě tak drahý, jako potom. Ale já zase věřím tomu, že potom budou ty zóny ještě daleko víc výnosnější, takže to bude ještě lepší, jo. Přesně tak. Asi tak. Uvidíme, jako, jak to ještě jako bude výnosný, no ale uvidíme. Já tady hezky si seberu dvě bedničky. Martine, chceš si vzít prvního peta ty, nebo mám vzít já? Já si našetřím 45, ale typu, že ty si to k němu můžeš vzít první. Já mám 30, protože si chceš vzít rovnou 3, jo? Přesně tak. Ty hajzláte. Dobrý, tak já si teda taky ušetřím 45 a to budu mít během chvilky a tady otevřu pár čestek a mám to, takže... No, mezi tím se nakoupím ještě nějaký jídlo. No, to bych možná taky mohl ty krásle, což teda já mám dva hungerbary do háje, během té chvilky, co jsem tady teďko pobíhal. To není dobrý. No to jsme právě, že i tady před natáčením měli problémy s tím hankrem, no. No, my jsme začínali natáčet najednou, já co se sakra děje najednou, bum, jsem tam dostával ty hunger damage. No to stejně u mě. Nebylo to moc dobrý. Hele, já jsem tady nakoupil teda ty, tu zónu a už skoro Martina doháním, pokud se mi to podaří. Už mám 48 táců. To by mohlo být. Počkej, neříkal Spartě, že chce 45. Tak se si ušetřil 10 tisíc navíc, no. To se prostě stává. Jasně. Vítejte to se stává. Vítejte ve financích. Ve financích, ano. Hele, no, já si potřebuji už jít zpátky, protože koukám, že mám v hajzlu hunger, takže já si tady poslední věc vezmu rychle. Rychle to vykopu a musím se rychle vrátit zpátky. Ne, Pepe je tam nahoře. Chudák. Rip, Pepe. Jo, no. Dobrý, tak já jdu teda do na ten začátek. Ne do začátku, ale na začátek. A jdu to teda koupit. A můžeme rovnou koupit 4 vejce oba. Jo. To bude docela dobré, hej. Uvidíme, jak to dopadne, i když... Jo, dobrý, furt mám peníze na 4. Když si koupím právě tohoto, takže by na to nebudu mít, ale mám na to fajn. Dobrý, tak já jdu na tohle, za 15 táců rare egg, tak co to bude? Oh, paf, okej. Okej, paf. Tak, teď ty. Tak, co to bude? No, jsem taky zvědavej. Co to je? To je liška, ne? Vypadá to na lišku, jo, to je liška. Haste. Bílá liška, já mám luck 3 s tím pávem. Zajímavý. O, ježek, bílej. O, ježek, tak to bude speed typu. Ano, to je jasný. Sonic. Sonic. Co máš ty? Jou! Další, no tak. Ale, ono se nám začíná opakovat. Jestli já dostanu taky nějakou věc stejnou, tak se asi taky už tady podříznu. Dobrý, mám slona. Slon je... Jo, že už no longer starving, takže já už nepotřebuju ty banány. Ježek, paráda. Sonic. Oh, teď máš fakt reálnýho Sonika. Takže co mi teď chybí? Mně chybí
Mě chybí haste. Jsem do luck a very hungry. To, no longer starving. Ha, to je špatný. Ne! Já nemám lišku, ale zase. Uf. To není dobrý. Tak jdem zase sbírat peníze, no. Ale já jsem teda rád na Fera, že jsem docela takhle jako rychlej. To další liška. Jako fakt? Jo. Pozor. Takže ale fakt na Fera se to teda přeneslo teda z minula na Martina. Přesně tak, stoly se otočily. Ano, a ty jsi to v podstatě měl minule. Pak jsem to měl já, teď to máš ty, a pak to budu mít zase já určitě na 100% těch no, dalších. No co? Ty jo, ale musím ti říct, ale že s těma upgradama teda otvírám bedny jedna radost. Jako ono, s tím hejstem je to docela dobrý. No, docela? 47 tisíc už mám. To je... Jako taky no. Více než dobré. Hej! Yeah. To sebral, ty hajzlat. Dobré, tak jdem otvírat zase další. To by mohlo být fajn. Já se ještě kouknu tady do té vedlejší zóny, tady máme totiž trošku více čestek. No, já koukám i tady, že taky těch čestek je dost. A z nich padají taky dokonce emeraldy, hele. Tady z těch, co jsou u nás už. Aha. Což je taky hustý. Takže v podstatě čím ty jakou bednu nebo jakou zónu si odemkneš, tak by ti to mělo ze všech čestek asi padat ty peníze. Jako je to pravděpodobný. Protože já tady prostě emeraldy mám, jo, takže... Já si myslím, že asi to tak je. A dobrý, hele, tak já se jdu otevřít teda další vajco. Co to bude? Ježek! Toho mám. Paráda. Tak, dobře, tak já vezmu ještě jednoho. Vezmi, já tam za chvilku jsem. Další slon! Proč? Prosím, ještě dalšího. Já si srandu, že mám dalšího ježka. Tak dobrý, teď už jdu já. To, počkej, já se ještě... Ne! Já se musím vzít. Jo, takhle, tak to se omlouvám. Jaj, počkej. Furt tady do mě šťouchají nějak ty moje peti. Hajer, dobrý, můžeš? Tak. Ukaž, co mi padne. Těch petů. Oh! Máš páva? To je ten poslední, co jsi potřeboval? Ne, já potřebuji ještě... toho slona. Dobře. Sakra liška. Další liška, ty už máš čtvrtou, ne? No, čtvrtou lišku. Ježišmarja. Hej, slon! To je hajzlát, já teď chci tu lišku, jo, prosím. Počkej, tak já se, jo dobrý. Liška. Ne, já budu mít zase slona prostě, okej, okay, už mám třetího slona, takže poslední šance, kdy já můžu prostě dostat lišku. Slon. Pojď sem, Martine. Počkej, do tam. Nechci říkat, ale ta cedulka zmizela. Kde máš vejce? Já nevím! WTF? A čuč, mám všechno! Dobrý! A získal jsem pštrosa místo toho, abych dostal právě lišku. Počkej, pštrosa? No, páva, pardon. Jo, takhle, tak to pak ano. Pštrosa, to je pravda, pštros tady není. Jakýž by byl fajn, ale není tady, bohužel. No počkej, nevíme, co bude v té poslední, v tom poslední věci. To je pravda, no. Dobře, tak v tom případě sice nemám to, co bych měl mít, ale... máš všechno. Na to jebe pes, prostě máme všechno, co máme mít a můžeme jít do další zóny, yes! Mám takový, Martine, dojem, že možná teďko další zónu asi kupuješ ty, nebo mám ji koupit já? Přesně tak, já ji asi vykupuju. 100 tisíc, takže... 100 táců je docela dost, teda bych se přiznal. A už jsou tady diamanty. Diamanty? Počkej, no tak to tam jdu, hej. Já chci diamanty! Dejme. Diamanty, paráda. To dává verně asi docela dost. A já si myslím, že možná ty diamanty budou padat i z těch beden tam na tom začátku, ty krásy, to by mohly padat, co? Teoreticky by mohly, no. To si vezmu, děkuji. Hustý, ty krásy docela dost tady padají, teda bych se přiznal. Jak jsou na těch stromech, to nemám rád.
To je jaký naprd, ale tak můžeš do nich vlézt a sebrat to, že jo, z nich. To je zase na druhou stranu pravda. Jako jsi mě to naučil? Přesně tak. Takže aspoň něco, no. Dobrý, kolik je vůbec ten limit, kolik potřebujeme v podstatě na ten win? 250 tisíc. 250, to je tady, vy, tady u týho toho bíknu. O, 250 táců. No počkej, takže pokud se mi bude dařit, tak bych možná mohl předehnat i Martina. Nebo předehnat, že bych ho mohl porazit. O ne, to s... O, to je velmi dobré. Že by se mi to podařilo poprvé v životě. Že by? Počkej, já jdu schválně dopředu a schválně otevřu. Tak nevím, ale možná z těch beden to nepadá. Možná až když se spawnou ty nový. Podle mě z nich by to možná mohlo jít. Je to možný. Proto já to jdu zkusit a já jdu otvírat tady ty bedny všechny. A budu doufat v to, že to z toho bude padat. A že se budou spawnovat nový. Dobrý. Ale nesmím samozřejmě zanevřít tady nad těma, co jsou tady, jo, protože Martin to tady bude vybírat, bude dostávat i víc peněz. To nesmím dovolit. To jako, ne, ne, ne. Počkej, Martin, jak to, že máš 210? No, yes! Jak to? Já si chvilku nedávám pozor a už je to v hajzlu, tyjo. To není dobrý, lidi. To není dobrý. Což to nejsou žádný. Je moje. No on to fakt má, ty kráso. To ne. To už byla to chyba. To byla chyba jak svíň. Ale ukázalo se mi, že jsem vyhrál. Jo, vyhrál jsem taky. Easy. Tak nice, aspoň jsem vyhrál taky já. A počkej, proč mám minus 248 tisíc? Nevím. What the fuck? To je dost divný. Ok, hele, jak už máme teda win, Martin to zase vyhrál, hajzl jeden. O kousek ale už. O kousek, přesně tak, už se zlepšuješ. Takže ty investovanou, ty peníze, co máme teďko, zbyly, tak se můžeme kouknout aspoň minimálně na to, jaký budeme mít pety, jaký tady ještě jsou. No mě asi prachy moc nezbyly, no. No právě, proto to chci jenom kouknout, jaký teda peti tady teda jsou. Mám tady tygra, mám tady draka. Co tady teda ještě máme dále? To vypadá jak racek, nebo racek asi ne, nějaký ptáček prostě jednoduše. A ještě jedna věc, to je ještě ptáček, tak ještě jedna věc prosím. Je, zase jsem vyhrál, paráda. Já taky. Další panter, nebo nějaká šelma, ten gepard možná. Další ptáček, ok. Ještě mám peníze na jednoho, jo. Kočička, mám nyan kočku, paráda. Oh, nice. No takže já už jsem jenom na 100 tisíc, 100 tisíc v dluzích. Martin je 100 tisíc dluží, ale koukej, já můžu lítat. Oh, nice. To je hustý, ale lidi těch petů je tady strašně moc. Jako jo, no. Je škoda, že ten simulátor neudělali ve stylu prostě toho klasického pet simulátoru. Že vy jste tam otvírali ty čestky právě pomocí těch petů. Že jste ty pety posílali prostě na ty čestky a oni to otvírali. Místo toho vy tady prostě kopete do čestek, což je celkem škoda. A tak. Ale podle mě to byl asi nejsnažší způsob, jak to mohli udělat. Jo, to zase jo, ono by to bylo celkem docela asi těžký naprogramovat to nějak, aby to fakt fungovalo úplně jako stejný, aby to bylo stejný jako předtím, co? No to už vlastně, když jsme vyhráli, tak se tam můžeme vlastně kouknout, jak vlastně ty command bloky fungujou a je jich tam docela i hodně na to, že to je takhle jako to. Ukaž to, počkej, já tam vlezu. Já už můžu lítat, takže já se můžu klidně kouknout. Teda, asi ne. Můžeš se kouknout ve spektátoru. Jo, už si ten spektátor zapnul. No, ty gra, samozřejmě jako zatím, jasně. Je jich tady fakt dost, no, to je pravda. Ne za stolik, teda bych se přiznal. Ale okej, já myslím, že tady to můžeme krásně teda asi ukončit. Flying Spectator, pravím, ne, nemůžu si dát noha, kašlem na to. Doufám, že se vám video líbilo, pokud to like.
My se uvidíme lidi někdy příště u dalšího zase simulátoru a asi tak, tady se mějte, tak jo, čus. Ahoj.